nošení. Jsou v podstatě celého roku. Nějaký na to. To se mají rádi, co je na to? Michal, jo, že jsem byl, že já nechodím extrémní, a jsem úplně větší těch, že nevím, že to jsou manželé. Tam ten, co mě porazil, spáte ten duši. Já jsem se vyslal.
Ročník od mé sezony, který vypukne za chvíli zde. Želovky nasaďte. Dva kužely tady jsou, mezi vás startuje. Jamka bude 10 metrů prostoru a budou tam budou cestou tři louče. Jsou tady čelovky, čas čekali kryt, ale poslouchejte, tady budou čelovky, tady budou míče, nebo to, že vždycky bude hrát.